Tortilové čipsy ponořené do salsy, guacamole nebo s vrstvou chili a roztaveného sýra jsou pro Mexičany nepostradatelnou svačinou, i když původně pocházejí z Ameriky. Na konci 40. let 20. století začala jedna továrna v Los Angeles dělat z přebytečných tortil chipsy a začala je prodávat. Když se chipsy podávají, většinou jsou rychle pryč. Tortilové chipsy se dělají ze syrové kukuřice. Pracovník z ní vybere obilky a vysuší ji, aby její vlhkost dosahovala 14%. Pak se dopraví do továrny na chipsy. Tam se kukuřice nasype do velkých nerezových kotlů s vodou, těsně pod bodem varu. Potom se přidá vápno, přísada, která má mnoho vlastností. Zabíjí bakterie, dodá chipsům praženou chuť a také pomáhá uvolňovat obaly obilek, které se později odloupnou. A obilky se mohou navlhčit. Každý kotel obsahuje asi 300 kg kukuřice a 90 kg vody s vápnem. Pak dochází k louhování. Upečená kukuřice se tu odstaví na 12 hodin, dokud se nezvýší podíl vody v ní na 45% a obilky nejsou měkké a svlečené. Pumpa potom nažene kukuřici do pračky. Tento přístroj z ní odstraní vodu, takže zbude jen lehká, sušená kukuřice. Dál přijde do otáčivého bubnu s děrovanými stěnami. Vodní stříkačky odstraní uvolněné slupky. Kukuřice se dopraví pomocí pásu až k mlýnku. Spirálový vrták nažene kukuřici do kamenného drtiče. Tam jsou obilky doslova rozdrceny mezi dvěma kameny a stane se z nich kukuřičné těsto, kterému se říká masa. Těsto opouští mlýnek úzkou tryskou, která ho formuje do tenkých plátků. Plát těsta potom projede válcem, který má na povrchu trojúhelníkové vzory. Trojúhelníčky přijedou do pece, ve které je teplota 340 stupňů Celsia. Zůstanou v ní jen 16 vteřin, ale tolik času stačí, aby byly vysušeny natolik, že se v ruce nerozpadnou. Tepelným působením se rovněž vytvoří puchýřky, které jsou typické pro hrbolatý povrch tortily. Z trouby doveze pásový přepravník chipsy ke smažení. Kukuřiční olej má 182 stupňů Celsia. Za 55 vteřin se chipsy usmaží. Otáčivý přepravník je vyzvedne nahoru a přebytečný olej okape zpátky. Na další zastávce se do bubnu nasype koření s příchutí nachos. Ta je tvořena sušeným čedarem, parmezánem, římským sýrem a kořením. Na chipsy je nastříkán olej, aby měli přilnavý povrch a mohlo se na nich zachytit koření. Poté, co opustí buben, putují chipsy do balicího oddělení. Pomocí žlábkou jsou dopraveny k různým balícím přístrojům. Balicí zařízení představuje vrchol strojové choreografie. Každý stroj má 14 vah, které otevřou dvířka, jakmile se v nich ocitne dost chipsů pro jedno balení. Chipsy propadnou dolů, kde už jiné zařízení vyrábí pytlíky z pásů folie a umělé hmoty. Chipsy přistanou v sáčku a jeho horní část je okamžitě zatavena a odstřižena, zatímco se zároveň zataví i dno dalšího sáčku. Z váhy do sáčku a do mísy.